umožnit jejich dostupnost pro budoucnost. Wir haben gestern unsere Beispielallee besucht, die Kastanienallee zum Jagdschloss Granitz, und haben erfahren, dass die Baumweise untersucht wurde. Und wir haben in diesem Projekt vor, erstmalig diese Untersuchung der Bäume in die Geodatenbank einzubringen, um sie für alle anderen Behörden zur Verfügung zu stellen. My jsme včera viděli tu krásnou kaštanovou aleji, naši příkladovou aleji v rámci našeho projektu, když jsme se blížili k tomu loveckému zámečku Granic. A tam jste slyšeli, že jednotlivé stromy byly posuzovány, zkoumaný jejich stav. A teď dále v tom projektu se chystáme ta data dát právě k dispozici do geodatabáze, aby byly k dispozici i všem ostatním úřadům, které o to projekt zájem. Wir haben uns dafür entschieden, nicht eine extra Datenbank für die Alleen zu kreieren, sondern die, unsere Daten in diese Datenbank, die schon existiert, im Landkreis einzubringen, um sie auch mit anderen Daten verschneiden zu können, also unsere Alleendaten mit zum Beispiel Katasterdaten zu verschneiden und sie verfügbar zu machen. Dann. My jsme se rozhodli nevytvářet úplně novou databázi, ale využít již stávající databázi, která patří právě okresu Pomořany Rujána, tak, aby bylo možné ta data, která tam dodáme, propojit ještě s jinými daty, třeba z katastru a podobně. Aktuell haben wir unsere Daten noch nicht da drin. Das soll in diesem Jahr passieren, weil wir haben die Daten der Kastanienallee ja erst im letzten Jahr aufgenommen und im letzten Jahr die praktischen Arbeiten gemacht. Und wir werden praktisch auch die Daten über die Pflegearbeiten an der Allee und über das Monitoring in diese Datenbank einbringen in diesem Jahr. Aktuálně ta data ještě v databázi nejsou uvedená, protože my jsme vlastně skončili s tím praktickým průzkumem teprve na konci loňského roku. A mimo jiné tam chceme také uveřejnit data týkající se péče a monitoringu. Und wie das funktionieren kann und wie andere Behörden oder Interessenten zu den Daten Zugang gewinnen, das erklärt Ihnen Herr Schilitz. A jak by to mělo fungovat, jakým způsobem se těm datům dostanou ostatní úřady, případně jiní zájemci, to vám teď právě vysvětlí pan Henschels. Ja, schönen Tag. Ja, ein Problem, wir haben keine Dienste. Dobrý den, vám přeji. Máme dnes jeden další problém, a sice, že nemáme internet dnes k dispozici. Das heißt, ich kann Ihnen nur Screenshots zeigen von der Anwendung. Das ist ein bisschen wenig lebendig. Takže já vám to mohu pouze ukázat offline a nebude to tím pádem takové živé. Aber ich hoffe, es wird trotzdem klar, was ich sagen will. Ale doufám, že přeci jen se vám ujasní, jak to u nás funguje a to vám bude jasné, co tím chci říct. Frag mich überhaupt nicht im Thema. Odborně musím říct, že v tom tématu se nevyznám. Sondern ich bin Administrator des Systems. Já jsem vlastně profesí administrátorem toho systému, té databáze. Frau Moos hatte gesagt, dass sie Daten schon in unserer Datenbank hat. Das hätte ich gerne gezeigt, auch wie man damit arbeitet. Ich hoffe, dass das so halbwegs rauskommt. Wir gucken uns. Uvidíme, jak nám to bude, abych já jsem vám chtěla ukázat nějaká ta data, jak to funguje, snad se nám to podaří. Okay. Erstmal zum Landkreis, was ist das? Kann man auch nicht übersetzen? Doch, das ist ja aber, wenn Sie das machen. Okay, ja. In der Struktur der Bundesrepublik ist der Landkreis dritte Ebene. Možná nejprve k tomu pojmu okres, doslova tedy zemský okres. My na úrovni republiky
máme, je okres na vlastně třetí úrovni. Landkreis hat ungefähr eine Fläche von 3200 Quadratkilometern. Náš okres má plochu 3200 čtverečních kilometrů přibližně. Und 220.000 Einwohner. Máme asi 220.000 obyvatel. Das heißt, wir haben ungefähr eine Bevölkerung von 70 Einwohnern pro Quadratkilometer. Hustota populace je tedy přibližně 70 osob na čtvereční kilometr. Das ist für den Norden Deutschlands sehr typisch. Což pro sever Německo je docela typické. Wenn es weniger Einwohner werden, dann ist man auf der Ostsee. Kdyby to bylo ještě méně, tak to už bychom se dostali na Baltské moře. Die Aufgaben, die die Verwaltung hat des Landkreises, hat, man sagt immer, 80% zu tun mit Raumbezug. Mit Raumbezug. Ja, den Begriff erkläre ich. Ja, ja. Raumbezug bedeutet, ich habe eine Karte und ich kann auf die Karte zeigen und sagen, da ist es. Das ist Raumbezug. Tak my se teď dostáváme k vysvětlení toho pojmu raumbezug, který ještě asi nám ozřejmí více, ale znamená to, že když ukážete nějaký bod na nějaké kartě, takže tam to je, ale myslím, že se nám to ještě ozřejmí více. Nejde to asi úplně tak povědám vysvětlit. Also typischerweise Daten des Naturschutzes, des Umweltschutzes. Jedná se o data pro ochranu přírody, Es sind immer Daten, wo man sagen kann, hier auf der Karte an der Stelle ist das. To znamená, z 80% v té databázi jsou data, která jsou stažena k nějakému tedy území konkrétnímu. Meine Aufgabe ist es, diese Daten dann zu finden. A mým úkolem je tato data najít. Weil viele Mitarbeiter der Verwaltung haben die nur im Kopf. Protože mnoho pracovníků na správě má ta data pouze v hlavě. Und ich muss diese Daten dann eben in eine digitale Form bringen. Já musím tato data uvést do digitální formy. Und das dann in unser System, also sprich in unsere Datenbank einpflegen. A v podstatě uložit do naší databáze. Ja, das ist ganz gut. Ein bisschen Geschichte. Als ich angefangen habe, 2006, wurden die Geodaten des Landkreises in Shapes gesammelt. Das ist ein Dateiformat. Das ist im Umweltbereich eigentlich ganz üblich. Možná něco k historii. Já jsem začal pracovat na tomto místě v roce 2006. Tehdy ta data byla uváděna ve formátu Shape, to je v oblasti ochrany životního prostředí prý běžné, nevím, jestli to znáte, ale v nějakém formátu Shape. Asi to znáte, přeci jen. Die Software, mit der man diese Shapes dann pflegt, mit der man auch da fasst, ist dann ArcView damals gewesen. ArcView, to je software, pomocí něhož ta data jsou spravována v té databázi, nebo tehdy to byl tento nástroj. Ich weiß nicht, ob Sie das auch kennen, wenn Sie mit ArcView oder heute ArcGIS arbeiten, es gibt Unmengen an Shapes, die dann auf dem Rechner herumliegen. Nevím, jestli to znáte, ale tehdy, když se pracovalo s tím ArcView nebo i dnes s tím ArcGIS, tak je tam vlastně velké množství shapeů, se kterými na tom počítači, na té obrazovce musíte pracovat. Wir haben dann die Inhalte dieser Shapes komplett in eine Datenbank gelesen, eine sogenannte PostGIS-Datenbank. My jsme obsahy těchto shapeů převedli do takzvaného PostGIS, do takzvané PostGIS databáze. Und wir haben dazu zur Verwaltung dieser Daten weiterhin ArcView verwendet, aber auch eine eigene Software geschrieben, mit der die Benutzer Daten erfassen können und legen können.
jsme k té správě dat používali v rámci té PostGIS databáze jednak ArcView, ale také jsme si ještě vypracovali svůj vlastní software, pomocí něhož mohou uživatelé tu databázi zpravovat. 2010 haben wir ArcView dann abgelöst durch ArcGIS. V roce 2010 jsme ArcView nahradili ArcGISem. Aber wir haben immer noch Alternativen gesucht für ArcGIS, weil die Lizenzkosten relativ hoch sind. Ale hledali jsme vždy na nějaké alternativy k ArcGISu vzhledem k velkým nákladům. Und haben dann im letzten Jahr ArcGIS abgelöst durch das Programm QGIS. A nakonec jsme se rozhodli nahradit v loňském roce tento systém systémem QGIS. QGIS ist eine freie Software, kostenlose Software, mit der wir alles machen können, was wir mit ArcGIS vorher gemacht haben. QGIS je bezplatný software, se kterým můžeme dělat všechno, co vlastně potřebujeme v rámci té databáze. Das ist eine funktionale Sicht. Toto je tabulka, která nám ukazuje, jak to celé funguje. Ich fange mal unten an. Začnu dole. Die Datenbank hier und diese gestrichelte Linie, diese Wolke, das soll das Internet sein. Die Datenbank steht also im Internet. Dole začnu, tam máme tu vlastní databázi, ten mráček naznačený kolem ní představuje internet. Einzelne Daten sind dort in Tabellen organisiert. Jednotlivá data jsou v té databázi organizovány v tabulkách. Und jede Tabelle hat im Grunde einen Datenherrn, so nennen wir das. A každá tabulka má svého, řekněme, správce. Dieser Datenherr ist für die Pflege seiner Daten verantwortlich. Ten je zodpovědný za údržbu jeho dat. Und ist der Einzige, der diese Daten also auch wirklich ändern darf. A je to také jediný člověk, který skutečně tato data v té konkrétní tabulce může měnit. Das passiert hier in der Mitte mit dieser Software, die ich danach auch zeige, KVW. A to se děje vlastně tady uprostřed směrem nahoru pomocí KVW map. KVW mapu, já vám to ještě později vysvětlím. Der Zugriff auf die Datenbank erfolgt über SQL. Přístup k té databáze, je přes SQL. Und man kann als Benutzer die Daten sehen, auf die man ein Recht hat. Je možné v té databázi se podívat na ta data, ke kterým má ten daný uživatel práva. Das heißt, der Benutzer hat nie die Möglichkeit, alle Daten zu sehen, die auf der Datenbank sind. Uživatel nikdy nemá právo vidět všechna data, která v té databázi jsou. Wie das funktioniert, erkläre ich gleich. Jak to funguje, detailně vám za chvilku vysvětlím. Die Benutzer können dann auch, außerdem beim Sehen der Daten, können auch die Daten ausdrucken oder auch exportieren. Uživatelé mohou ta data nejenom nahlížet, ale mohou je také exportovat anebo tisknout. Für ganz spezielle Aufgaben, die der Landkreis hat, haben wir dann diese GIS-Arbeitsplätze noch, was früher ArcGIS war und jetzt QGIS ist. A tam máme ještě ta speciální GIS-pracoviště u nás na okrese. Das sind vor allem Aufgaben, die in Richtung Analyse der Daten gehen. Ale tam pracují lidé, kteří většinou provádí analýzu těch dat. Das sind immer Planungen, die der Landkreis macht im Umweltbereich oder im Baubereich. Also, und dafür machen wir Analysen. Analýzy provádíme z toho důvodu, že provádíme potom na jejich základě plánování v oblasti ochrany životního prostředí nebo v oblasti výstavby a podobně. Für Präsentationen werden darüber hinaus auch hochwertige kartografische Produkte verlangt. Také se po nás požadují kartografické výstupy na různé prezentace. Und das passiert hier ebenfalls in diesem Kurs. Dort kann man also
hochwertige Karten produzieren. To znamená, že přes tento levý nástroj, přes ten GIS vlastně můžeme produkovat i tyto kartografické plány a různé výstupy. Der Kommunikation zwischen der Datenbank und dem QGIS funktioniert einmal Shapes. Die Datenbank kann also Shapes erzeugen. Ta komunikace vlastní databáze a toho QGIS probíhá na základě shapeů. Aber auch von QGIS aus ist es möglich, Shapes wieder in die Datenbank zu lesen. Ale nejenom směrem nahoru, ty shapey je možné opět načíst zase i v té databázi. Takže i obou směrem to funguje. Und QGIS hat die Möglichkeit, und das ist auch ein Vorteil gegenüber AGIS, direkt über SQL mit der Datenbank zu arbeiten. A QGIS má také možnost přímo pomocí SQL pracovat s tou databází. Der dritte Bereich, das sind Ingenieurbüros, öffentliche Einrichtungen, Behörden, die ebenfalls Daten aus der Datenbank sehen wollen. Tak tou třetí částí tam patří různé inženýrské kanceláře, veřejnost nebo úřady, kteří chtějí pracovat také s tou databází. Aber auch oft die Daten benötigen für eigene Analyse. A často ta data potřebují pro vlastní analýzy. Diese Nutzer haben oft eigene GIS-Software. Tito uživatelé často mývají vlastní GIS-Software. Und wir sind in der Lage, aus der Datenbank jetzt verschiedene Formate abzugeben, wie Shape oder KML. A my jsme schopni z té databáze jim dát k dispozici data v různých formátech, v Shapech nebo ve formě KML. Oder wir können auch die Daten als sogenannte Dienste anbieten, BMS, WFS, wer das kennt. A nebo můžeme ta data nabídnout také v formě služeb, WMS nebo WFS. Die Vorteile einer Datenbank gegenüber dem klassischen Speichern in Shapes. Nyní bych vám rád osvětlil výhody takové databáze ve srovnání s klasickými způsoby, jako jsou třeba ty shapey. Das Chaos hört sofort auf. Jednak se ukončí okamžitě chaos. Das ist wirklich der allergrößte Vorteil, dass man von allen Daten nur noch einen einzigen Zustand hat, nämlich den aktuellen. A sice to je opravdu ta největší výhoda, že my máme vždycky jakoby aktuální data, která potřebujeme, a ne ta ostatní. Je schopné tedy vybrat ta aktuální data. Eine Datenbank können beliebig viele Nutzer gleichzeitig zugreifen. K databázi mohou zároveň být připojeni uživatelé, mnoho uživatelů, v podstatě neomezený počet. Wobei ich die Kontrolle darüber habe, was jeder einzelne Benutzer sehen kann und nicht sehen kann. A přesto mám kontrolu nad tím, co jaký konkrétní uživatel může nahlížet, co si může vyhledat a co už ne. Das bezieht sich sowohl auf ganze Datenbestände als auch auf einzelne Inhalte. A to se týká těch dat jako takových, anebo i obsahů, která jsou zatím jednotlivými daty uloženy. Ein ganz großer Vorteil der Haltung in einer Datenbank und der Bereitstellung über das Internet ist, dass die Daten jederzeit verfügbar sind. Další výhodou takové databáze je, že přes Internet ta data jsou k dispozici kdykoliv. Derjenige, der Daten will, muss also nicht warten, bis derjenige, der die Daten hat, aus dem Urlaub zurückkommt. Das znamená, že člověk, který ta data potřebuje, nemusí čekat zrovna, až se správce těch dat třeba vrátí z dovolené. Sondern er kann die Daten wirklich jederzeit bekommen, auch wenn es sein muss, Samstagnacht um 3 Uhr. Ale může je dostat kdykoliv, a když chce, tak třeba v sobotu ve 3 ráno. Ich bin nicht mehr an das Shape-Format gebunden. Už nejsme vázáni na ten formát shape.
sondern ich kann dem Nutzer oder demjenigen, der Daten sehen will, die Daten in dem Format geben, das er benötigt. A můžeme dát k dispozici data uživatelům v takovém formátu, v jakém je oni potřebují. Und dann ein Punkt noch, den ich in Klammern geschrieben habe. Ich habe keine Kosten für Software. A ještě napsal jsem to tady do závorky, nemám žádné náklady na Software. Das ist natürlich immer anders, aber wir haben uns vollständig für freie Software entschieden. Samozřejmě, že to může být i jiné, ale my konkrétně jsme se rozhodli pro používání bezplatných softwarů. Und das wenige Geld, das ich zur Verfügung habe, kann ich also komplett in die Sicherheit der Daten stecken. A ty prostředky finanční, které mám k dispozici, tak mohu využít vlastně všechny na bezpečnost těch dat. Die Software. Pardon, na zabezpečení dat. Die Software. KVW, die wir hier im Land entwickelt haben, ist eine freie Software. Třeba i ten Software, který my jsme tady vyvinuli, ten KVW Map. Und wird von uns laufend immer weiterentwickelt. Tak i ten je bezplatný a my ho neustále dále vyvíjíme. Und zwar immer auf Grundlage der Anforderungen, die die Benutzer selber stellen. A sice vždy na základě požadavků, které nám přichází od uživatelů. Also nicht irgendwo eine fertige Software gekauft, die hoffentlich alles liefert, was wir haben wollen, sondern wir haben das, was wir brauchen, selber entwickelt. To znamená, že my jsme si nekoupili hotový software, o kterém můžeme doufat, že nám poskytne to, co potřebujeme, ale my jsme si ho vlastně vyvinuli a můžeme ho i upravovat podle toho, jak chceme. Ein ganz kleines bisschen Technik. Trošku techniky. Wie funktioniert der Zugriff, oder nein, wie soll ich das sagen, das ist falsch. Wie kommen die Daten von der Datenbank zum Benutzer? Jak se dostanou nyní data z databázy k uživateli? Der Benutzer selber hat gar keine Software auf seinem Rechner. Řekněme, že uživatel na svém počítači nemá žádný software nainstalovaný. Alles, was hat, ist ein Browser. Všechno, co má, je prohlížeč. Mit dem sich dann mit der Datenbank verbindet. Pomocí něhož se spojí s databází. Zwischen der Datenbank und dem Benutzer steht aber noch die Software, die Anwendung KVW. Ale mezi uživatelem a tou databází ještě stojí ten náš software, ten KVW Map. Und diese Software funktioniert wie mehrere Filter. Který v podstatě funguje jako, řekněme, více filtrů za sebou. Kein Benutzer hat Zugriff auf alle Daten aus Rechnern. Kromě mě nemá žádný uživatel přístup ke všem datům. Jede Tabelle in der Datenbank wird abgefragt durch die Definition eines Layers. Každá tabulka se získá pomocí zadefinování vrstvy. Und auf diese Definition werden dann bestimmte Rechte gesetzt zum Lesen der Daten oder zum Editieren. A ke každé takové definici vrstvy se pojí určitá práva, buď čtení dat nebo editování dat. Und je nachdem, welche Rechte nun gesetzt wurden, hat der Benutzer dann auch verschiedene Werkzeuge zur Verfügung zum Exportieren, zum Bearbeiten, zum Drucken. A takto podle toho, jaká práva patří k té dané vrstvě, tak podle toho má ten uživatel potom možnost s těmi daty pracovat v tom smyslu, že buď může třeba exportovat, nebo přepracovávat, anebo také tisknout. Diese Definition der Layer und die Rechte der Nutzer sind natürlich immer an die Aufgabe gebunden, die ein Nutzer hat. Každý uživatel má vlastně nějaký, řekněme, úkol nebo nějakou úlohu a právě k takovéto dané úloze se vážou ta práva, která ten uživatel dostane a také daná definice vrstvy. Deswegen sind Nutzer, die gleiche Aufgabe haben, alle in jetzt wird es schwierig.
Nutzer sind in sogenannten Stellen organisiert, das sind Nutzergruppen. Ja. To znamená, že uživatelé, kteří mají stejnou, řekněme, úlohu, jsou uskupeni do jedné konkrétní skupiny uživatelů, které můžeme říct, že je to nějaká jakoby stanice nebo skupina. Das ist der Begriff Stelle, das ist bei uns ganz zentral und den kann man vielleicht am ehesten mit Aufgabe übersetzen. Okay, jetzt sollte eigentlich das Internet kommen. Aber ich kann Ihnen nur ein paar Screenshots zeigen. Respektive měli jsme se dostat přes internet k té databázi, já vám můžu ukázat pouze nějaké screenshoty. Sie als Benutzer müssen ein Account haben. Vy jako uživatel musíte mít nějaký účet. Wenn Sie dieses Account haben und sich eingeloggt haben, dann sieht das so aus, wie hier A pokud takový účet tady máte a dostanete se do té databáze, tak uvidíte takovouto obrazovku. Zentrál je samozřejmě karta na mitte. Centrální je samozřejmě vždycky mapa. Auf der rechten Seite sind in Gruppen organisiert die einzelnen Themen, das heißt die Layer aus oder die Tabellen aus der Datenbank. Vpravo máme jednotlivá témata, v podstatě jsou to jednotlivé tabulky dat. Und auf der linken Seite sind dann bestimmte Funktionalitäten, die dann ermöglichen, mit den Daten zu arbeiten. A na levé straně jsou vždycky nějaké funkce, které nám umožňují s těmi daty pracovat. Man kann also nach Daten suchen, man kann, wenn man das Recht hat, neue Daten erfassen, man kann Daten bearbeiten oder eben auch zum Beispiel wieder exportieren in verschiedenen Formaten. Můžeme ta data si najít, vyhledat, můžeme je zpracovat, pokud k tomu máme právo exportovat, importovat. Dieser Nutzer hat relativ viele Daten zur Verfügung. Man sieht also auf der rechten Seite eine ganze Menge Gruppen. Diese Gruppen. Vpravo vidíme docela hodně těch témat, to znamená, tento konkrétní uživatel má docela hodně práv. Und dieser Nutzer ist in einer Stelle, also in einer Nutzergruppe, die steht hier oben, Insula Ruja ist. Tento uživatel konkrétně se nachází ve skupině uživatelů, která nese název Insula Ruja. Wir können uns also vorstellen, dass das Frau Kurz ist. Takže si můžeme představit, že to je třeba paní Anet. In der Karte sichtbar ist jetzt ein Luftbild. Ta mapa nám ukazuje letecký snímek. Und diese grünen Änder, Würmer, das sind die Alleen, die Frau Kurz erfasst hat. A zeleně jsou zde vyznačeny aleje, které paní Kurz tam zaznamenala, nebo které ona eviduje. Okay, was kann Frau Kurz jetzt mit diesen Daten machen? Sie hat sie zum einen schon mal erfasst. Tak a co tedy paní Gross s těmi daty může udělat? Jednak ona je sama vytvořila. Sie kann sie natürlich sehen. Může je samozřejmě vidět. Und sie kann sie mit anderen Daten überlagern. Das ist ja was Frau Gross auch schon in der Einführung sagt. A může je i spojovat nebo propojovat s jinými daty. Das wollte ich eigentlich am Bildschirm zeigen. Das geht jetzt nicht. Also hier sind noch mehr Themen, die man dann anschalten kann. To se nám právě chtěl ukázat na tom internetu, to znamená, my si můžeme ještě k této obrazovce připojit jiná témata, se kterými se tato obrazovka propojí. Třeba si tam můžeme nechat zobrazit hranice daných pozemků. Nebo jiná data z oblasti životního prostředí nebo ochrany přírody. Das heißt, der Benutzer kann seine Karte, seinen Inhalt immer dynamisch selber zusammenstellen. To znamená, každý uživatel může tu svou mapu dynamicky si měnit podle toho, co potřebuje. Man kann so einen Abschnitt einer Allee abfragen. Je možné si také vyhledat určitý úsek aleje. Und diese Abfrage liefert dann ein Ergebnis, was dann so in dieser Form erscheint. A pak nám vyjede takovýto výsledek dat k tomu danému úseku. Dieser Benutzer Editierrechte hat.
Tento uživatel má možnost editovat data. Hat er die Möglichkeit, also hier wirklich alles auch zu bearbeiten und zu ändern, zu löschen. A má skutečně možnost tady ta data měnit, přepisovat, vymazávat. Wie man sieht, er kann auch Bilder hochladen, die dann zu diesem Weg gehören. Může si také stáhnout obrázky, fotografie k tomu danému úseku. Der Benutzer, Frau Groß, hat hier auch das Recht, die Daten zu editieren, was die Geometrie angeht. Anet může ta data editovat i co se týče geometrických dat. Ja, das muss ich aber nicht umsetzen. Asi nemusím ukazovat detaily. Und der Benutzer hat an dieser Stelle auch das Recht, ganz neue Daten zu erfassen, wie hier zum Beispiel diese Allee, ich glaube, das ist aber keine. Může i vytvářet nová data geometrická, to znamená zaznamenat tam třeba tuto linii, kterou ale ona neudělala, to jsem udělala, já myslím, že to není žádná aleje, ale to bylo jenom jako na ukázku pro nás. Und der Benutzer hat in dieser Stelle auch das Recht, die Daten zu exportieren. Tento uživatel má možnost ta data i exportovat. Ich habe hier mal meine selbst erzeugte Allee exportiert. Já jsem exportoval tuto Allee, kterou jsem se tady vytvořil. Und habe hier die Möglichkeit, zum einen inhaltlich noch einzugrenzen, welche Informationen ich überhaupt exportieren will. Můžu ještě omezit dokonce, která data obsahově chci přímo k ní exportovat. Und ich kann die Exportformate, oder ich kann ein Exportformat dann auswählen. A také mohu zvolit konkrétní formát exportu. Und ich habe noch die Möglichkeit, in verschiedene Koordinatenreferenzsysteme zu exportieren. Také mám možnost exportovat ta data do různých systémů souřadnicových. Das muss reichen. Ein zweiter Punkt. Ja, das ist eine gute. Ja. Ein zweiter Nutzer. Loggt sich ein in das System. Hat aber ganz andere Rechte von mir bekommen, ist in einer ganz anderen Nutzergruppe. Avšak v tomto případě se nachází v jiné skupině, to znamená, že má také jiná práva. Die Oberfläche sieht natürlich ähnlich aus. Avšak to, co tam vidí, ta plocha vypadá velmi podobně. Aber wir sehen schon, dass der Nutzer auf der rechten Seite wesentlich weniger Themen zur Verfügung hat. Avšak ten rozdíl je v tom pravém slovci, kde vidíme, že se mu ukazuje mnohem menší nabídka. Eines dieser Themen ist zufällig. Sind zufällig die Alleen von Fokus. Avšak náhodou jedno z těch témat, které on může zobrazit, jsou aleje paní Grossové. In dem Moment, ich habe ja vorhin gezeigt, das habe ich nicht wirklich gezeigt. Já jsem vám ještě předtím ukazoval, i když možná jsem to úplně vlastně neukázal. Der Benutzer an der ersten Stelle hat die Möglichkeit, die Daten zu verändern in der Geometrie. Ten uživatel z první skupiny měl možnost měnit tu geometrii dat. Und dieser Benutzer sieht in dem Moment, wo er auf die Daten guckt, diese Änderung. A ten druhý uživatel, který se v této chvíli na data podívá, tam vidí již tu proměnu. Das heißt, dieser Benutzer muss überhaupt keinen Aufwand betreiben, um aktuelle Daten zu bekommen. A tím pádem tady ten druhý uživatel vůbec nemusí si vyžádat, aby viděl ta aktuální data, on je tu zkrátka má. Ale já genau auf dieselbe Tabelle in der Datenbank. Protože on se dívá do téže tabulky dat. Dieser Benutzer hat allerdings von mir auch nicht alle Inhalte zur Verfügung bekommen. Man sieht das hier in der Abfrage, dass wesentlich weniger Informationen geliefert wird. Tento druhý uživatel také ode mě nedostal práva na to, aby mohl vidět veškeré informace. Když to porovnáme s tou předchozí tabulkou, tak vidíte, že jich má mnohem méně k dispozici. Dieser Benutzer hat jetzt, das sieht man aber schlecht, hier ist
sonst noch ein Button. Dieser Nutzer hat kein Editierrecht, er kann Geotrim nicht bearbeiten. Tam do toho místa, jak jsem právě ukazoval, tak tam je ještě tlačítko, kterým by normálně mohl ta data editovat, avšak v tom případě to nebylo aktivní. Vidím aktuální vrstvu, vidím vlastně aktuální stav, vidím po změnění toho uživatela, co zadal, nové data. Viem si pozrieť históriu, kedy on vymenil tie dáta na výklad a vrátiť sa čo o mesiac alebo niekoľko rokov dozadu. Sehr gute Frage. Ja und nein. Veľmi dobrá otázka, áno i ne. Die Datenbank ist grundsätzlich so organisiert, dass es immer nur einen Zustand gibt, nämlich den aktuellen Zustand. Když ta databáze je organizovaná tak, nebo vytvořená tak, že ukazuje vždy pouze jeden jediný stav, a to ten aktuální. Wenn ich also etwas ändere, ist der vorherige Zustand ist gelöscht. Čili, jakmile něco změním, tak v podstatě ten předchozí stav se vymaže. Neustále se to aktualizuje a přináší do toho současného. A existuje tam něco jako poznámkový bod, když by ten editor věděl udávat nějaké významné změny pro rámci časného stavu? Gibt es da zum Beispiel eine Funktion für die Editoren, damit sie dort die Änderungen zum Beispiel auflisten können oder einfach entscheiden, was geändert wurde? Das war jetzt erstmal das Nein. Jetzt kommt das Ja. A teď to bylo to ne, ovšem dostaneme se i k určitému ano na vaši otázku, určité pozitivní zprávě. Man kann die Datenbank so organisieren, dass sie auch, wir sagen, untergegangene, also gelöschte Zustände oder geänderte Zustände speichert. Lze totiž ta data editovat také tak, že se nám uloží, že si rozhodneme, že sami se rozhodneme, že chceme uložit ten předchozí stav. Oder bei bestimmten Themen ist es von Vorteil, ein Datum einzusetzen, wenn die Daten einmal jährlich erzeugt werden. Dann haben wir ebenfalls historische Stände. A u některých změn je také možné zadat datum, kdy ta změna byla provedena. Například, když se provádí jednou za rok, tak nám vlastně potom může vzniknout určitá paměť těch dat za minulé ročníky. Děkuji. Ein dritter Benutzer. Ein dritter Benutzer sieht auch wieder die Alleen. Das ist jetzt mal nur ohne Hintergrundbild nur die Alleen. Tento třetí uživatel vidí už jenom aleje, aniž by viděl to pozadí, tu mapu zatím. Dieser Benutzer sieht natürlich die Änderung, die der Benutzer gemacht hat, der das Recht zu editieren. I on ovšem vidí ty změny, které udělal předchozí uživatel, který na to měl práva, ty změny provádí. Und dieser Nutzer, den habe ich so eingerichtet, dass er wieder ganz andere Inhalte sieht. Das ist der zweite. A vidí zase úplně jiné údaje než ten uživatel číslo dvě. Und diese Möglichkeit, Benutzern Rechte zu gewähren, a tato možnost zaručit jednotlivým uživatelům jejich konkrétní práva. Die wirkt sich nicht nur auf die Inhalte des Datensatzes aus, sondern auch zum Beispiel auf die Möglichkeiten des Exports. Se neomezuje pouze na to, co oni mohou vidět, ale také na možnosti exportu, čili mají různá práva, co se exportu týče. Dieser Benutzer hat also zum Beispiel als Beispiel nur die Möglichkeit, die Daten in das sogenannte CSV-Format zu exportieren. Takže například tento konkrétní uživatel může data exportovat v CSV formátu. Ja, dieses Format ist in der Lage, wie gesagt, man kann es in Excel öffnen. To znamená, že to takový formát, který můžeme otevřít například v programu Excel. Ich hoffe, das hat Ihnen so natürlich jetzt etwas trocken gezeigt, wie so eine Datenbank funktioniert und wie die verschiedenen Zugriffe darauf organisiert sind. Já doufám, že jste získali aspoň základní představu o tom, jak taková databáze funguje, by to možná bylo trošku takovou suchou, nezáživnou formou, ale můžete si představit tady, jakým způsobem k tomu mohou uživatelé získat přístup. Ja, vielen Dank.
Děkuji vám za pozornost.